Dámy a pánové, já vás vítám u nové herní série ze hry Forest. Máte se na co těšit, startujeme pro multiplayer. No, savey se ti dávají na hard. OK, dáme novou, normální, ať to rychle utíká, 8 hráčů vytvořit. No, daj tam soukromná, ale. Mám tam soukromé zakliknuté. No, dobré. Dobré, tak já se dám zase online. Peklo, vytvořit lobby. Komunikace se s týmem, vytváření, pozvat dobrá přátelé. Dobrá obtížnost, jakou dáváš? Dal jsem normální. Dobrá. Tak dáme novou. Ten blázen Vampirius. Je to blázen. To Magor. Piva, to budeme lehat ze začátku. Zas. Počkej, ty se dává na ten normál, viď? No, všecko easy, takže pohoda. A letadlo? Ale. Takové mám hned na radiálku, ne? Plešinger. Na centrálu, vole. Survival. Na spawn, vole. O, turbulence, trošku, jo, no. Ale, jídlo. Fuj! Taky hnusný jídlo. A tak blízko. Brr. Grafika vrčí. Jenom vrčí. Malý mlátí hlavu do toho stolu, tyjo. Hell yeah, brother. Co to stojí nad ním? Ty jsi to snad neviděl? Tady někoho vidím ležet na zemi, zvedá se ho. Jo, to jsem já. Papáničko, papání. Mňamky zůstaly. Ok, tak tohle nic. Já bych rád i ten tácek sebral. No video. No, ty už chceš dojít. Tak jdem potom. Seznam pasažérů, nová položka. Tak, to je ončo. Cínový tácek, splněno. Ještě něco k jídlu? No jo. Že stejně fascinující, že to jídlo, ty tácky tak volně zůstaly na těch deskách. Tak, to je vončo, to je vončo. Dobro, můžete potom zaběhnout za mnou. Já jsem šel sem, rovno si můžeme zebrat motorovku. Ale tenisák, jde mu nechytej, kde seš? Zapal. Co, to jde? No. Podrž, zmáčkni L-ko a podrž očko. Aha. Tomu. Pali, pali, pali. Kamu nikdy neposlouchej Peggyho v tomhle, vole. Já jsem se taky nechytal. Au, tak to jo. Je to jedli, není to jedli? Ne, není to jedla, bobule, aua. A ty, a kytka.
Hele, já nevěděl, že ten tenisák jde zapálit, já si myslím, že to je jenom tak, že si prankneš, že si to někam hodíš, a ne, že si zapálíš ruku a i s tenisákem a sebe, tyjo. Jako, well, jebejt it. Já teď tam čekám, pryč to je jeskyní. A už jsem tady. Já už běžím. No, ta letadla taky pokaždý spadne jinde, co? Tam až jste, ježišmarja. Už je to stejné. Já v tom prvním jsem spadl tam, jak je ten člun na ty vodě. Já jsem ti to říkal, že to padá random. Mm. Že to nikde není stejný. Jo, jen to myslíš, jasně, no. A co aspoň? Potom máš fotku potom na zemi. Ale umiju krev z ruky jenom tím, že plavu a ruka je nad vodou se zapíkem. No, občas jakoby. To je docela no, jakoby, fancy. Měl by se hned jakoby umejt, no. No, čekaj, já jdem. Jak králici mi utekli. Pojďte sebe tu infekci a tu krev, no. Kaže, jak jsme na tému. Maso, hele. Nemám. Z veverky kůže není škoda. To ti není. Nesu si hlavu. Ta jde taky zapálit? Ne, ale máš achievement za to, keď si to postavíš nějakou drevenou stěnu a všecko. A všecko. Jo, pozbírám nějaký ty. Docela sranda v tom achievementu bude kačená asi. Neboj se, máme místo. Dobre, tak. Tady máš tu fotečku. Jebejt? Tady kde stojím, ne? Teď už není jebejt, neboj se. Kde? Něco sebral, aha jo, tady. Zabereme iba tu motorovku a... Taky. Okay. Já ještě nemám nic kromě ty sekýrky. A jo, teď si dívá na fotku. To je hodnej. Brzo. Jako. Že by tu fotku schoval? Je paráda na ty vysoký detaily, kámo, tohle hrát, ty vole. Jo, dobrý. Vidím to. Batoh, kombinace, hnedka předělat. Já nemám sekýru? Mám. No, dobře. Ale další kousek hračky, jo, mám. Okay, tak, tak. Hned jsem u tebe. A to je, že ještě to tady lutím, ale tak. Na jedničku. Tam je to na tu na píčovinu. A sekýru na trojku. A léky na čtverku. Malenka netřeba, tak. Kde je ta motorovka, kurva? Nepamadám, jestli... Tak už jste mi nikam? Jo, tady se vede. Jo, netopíme. Já se tady podívám, či třeba moc plávat. Vlastně, ano. Dobrý, pohodě. Tam skočíme. Co tu máme? Lepky, davaj. Jo, to je tady ten kus. Tam nic není? Ne. Tady potřebuješ ten potápěčák, že tam není nic vidět. Ten vím, to je to pohodě. Hele, pasažíři dva. Hodinky, davaj. Hračka. Je tam, no. Já nevím, či to bylo to vpravo, ale to bylo. Počkej, zabalíme. Takže studená, taky. Takže jdeš dobře. Dobře. A to no, jsme tam byli. Teď je tu vidět, tady nice. Tady, no. Dobré. Ano. Teda jsem zvědavý, jak tam vyskáčem. Pohodně. No, to, jestli tam vyskákání, tak... Nevyskáčeme, dá se to obejít, keby náhodou. Poté se zahrýt, já jsem tu oheň. Ale oheň. Lano. Dávaj. Přidíme benzín. Motorovku máte všetci? Ne. Tady je na stole.
Aha. Otrvá pila. Dobro, a buď teda preběhneme, ale já bych tady to asi rád. Tady. Nice. Peníze, lepky. Co děláš, debile? Já bych se radši zkusil vrátit. Tak jo, no, protože tady budou svině vzadu. Nevím, když se nám nepodarí, tak tady to projdeme, no. Či východ je cestu rieku, ale nemáme ten... Potapicky. Výbavy. Počkej, ten cepín je v téhle jeskyně, ne? Taky. No, ale na druhé straně. No, ale potřebuji. Tak u toho cepínu 100% někdo bude. Můžeme jít pro ten dýchací najprv, jak vy chcete. A nebo je tady, tyjo, ty tam. Vyskáčeme, no, to je pravda. On bude muset pro ten cepín. Máme to muset obejít. A nebo obejít. Na seznamu přibyla nová položka. Vlastně všecko, co jde vylez nad tím cepínem, má tady to lano, že? Jo. To pokouskování. To je akorát, i když mám tu zapalenou louči, tak docela kulově vidět. Jo. To ještě vidíš hodně, jo. Zaska, jestli je nejlepší jenom ten zapalovač. Že tě to osluňuje být. Ten zapalovač, to je lepší, jo. No to jo, já právě mám ještě na tyčce hader namotaný, zapálený, ale přijde mi, že s tím zapíkem je asi možná ta viditelnost do něco lepší, no. Tam už jsou kamoši tam vzadu, sakra, ty nás roznesou. A když si dřepneme, tak projdeme, ne? Pojď. Bez zapalovače kolem nich. Oni nevím, nás budou počít. Čak, v kleku, ne? Au. Druhá radši. Tak je. Tak je podpálit. Ty kokos, jak jsem se hlákal, ty píčus. To jsou já. Ne, on myslí tohle zmrda. No, tak já už jsem mrtvý hned každou chvíli. My nemáme luky. No to najde, ale stačilo by mi kopí. No. Já jsem nezebral nikde klapsky, zebral. Aha, kopí mám. Tak, taky kopí. Tak jich upichaj. Ale bojím, že jsem nezdrhnul, no ale... Jo, já nemám ani prášky, jsem to bral nikde, no tak to bude ono. Zub, davaj. Au! Svině! Nevím, či se nám podarí z toho strany přeběhnout na obočkou druhé. Au! Ooo, ty kráso. Prášky sem. Jo, no já už nemám ty věci. Já se můžu na vás iba dívat. Ale že? To, kde? Vyběhne, já nemám žádný důvod. Co je? Čerouši. Jeden upíchanej. Kundomalá bílá. Teď jsem tě chtěl zvednout. Ty se zresetnul, co? Ne. Nedorazil jsi ho na zemi? Ne. Jak? Mohl zadorazit tu kopii na zemi. Aha. Jaj. Tak to jsem nevěděl, že to jde až tak. No, to jde, no. Bohužel to jde, no. Já jsem chtěl zvednout a nedorazit. Takže tu můžeme asi tak maximálně počkat, no. Tady máme kamoše. No, aspoň máme nějaký kosti, no. Když si je upečeme. Dorazu. Není tam to malý uřvaný? Někde? No. To děcko. Počkej, jo, já mám jeden klacek, ty nemáš žádný? Já mám jeden. Jeden? Tak na? Tak dále. Na? Ber. Sekundu. Klacek. Říkal jsi náhodou, že to máš na normál, ty vole. Říkal? Jako moc sran mi nedali, jo. Kosti třeba, no, a vylepšíme si tento. Asi jo. Takže rozložíme někde, jo, hyně se. Jo, těla tu jsou. Bez klacku nerozložíme nic. Démone, než sem půjdeš, nechceš vzít pár klacků na oheň? Please. Nemůžu.
Já to takhle půjdu 2 hodiny. No. Aha. Ono je tady fakt málo života, takže... Sakra, co je s tu viditelností? Předtím to bylo lepší vidět, než nerozhrbala se mi grafika, ukáž. Ne, hele, já taky vidím kulově, já vidím zbytou svoji ruku lehce zeď a když se podívám nahoru, tak nevidím nic. Že já u sebe nic ale nemám a nemůžu běhat, víš co? Aha. Moderné, mám všecko. To! Já jsem si říkal, že jsem tu slyšel někde pištět to malý úřovaný. Je, no, už je dead. Ale vzhledem k těm končetinám na zemi typu, že tady ještě někde bude. Já se iba tady rozhlednem a hned se vrátím, takže. Jo, někde jsem tu slyšel. Bojovat nemůžem. Někde jsem tu slyšel nějakého chuligána. Vysmátýho. Bez života bojovat nemůžem, no. Chceš lékárničku? Pohodně, potom venku. Kombinovat. Kde seš? Tam seš, aha. To dohodně. Já se hned vrátím. Jo, ti potom dám... Ten zapalovač mám u sebe, vole. Ti potom dám medkit. Jo. Já jsem nebral žádné tabletky právě. To jsem slyšet nemohl, no, to je pravda. Nic, já si dám teda asi hadr na to. Budu se podívat, co tu řeští. A zrovna to lehce podpálit asi. Toho boja. A tady jsou. Tu! Ještě jedno. A hele, já ti můžu aspoň svítit. A ještě jo, kamarád došel pozor. Tu jo. To je. Hoř. Okej, tam je děcko. Taky tu skáču. No, už ne, jedna jeba klackem. Co? Au, vole! Ležíš? Podělaný koťata, vole. A jo, kotě. Furt mě skáčou na nohy, vole. Já, že tě tam někdo jabejtnul. Jumpem. Ne. Nějaký kido tady. Jej, no, výborně. No, to je jedno, to můžu nechat tady. Hele, stan. Fotka. Ne, novinový vystřížek, oh, klacky, lala. Klacky, kámo, tady jsou klacky. Oh. Nice. Tak, pojď. Čo tady by mělo být něco? Alkohol, tyčky. No. O, démon je tady při nás, výborně. Konečně. Tak, tady je... Na dynamit místo. Na odpálení. To má dynamit? Nikdo. Dynamit je tady. Hele, chlast. Mal vždycky tu byl? Já mám plno chlastu. Byl. Musíš hledat trochu. Tak, uděláme ten oheň, hej. Já ho sem položím. A stačí, no, základní, že? Předpokládám nic jiného. Vyvýšené ohniště. Já nemám listi. Kolko je ho třeba? 7. Já mám. Jo. Kdo si chce spravit to na první? No, štěpotky, šípy, aha. Já si můžu udělat key. S lepkou. Takže tady není ten dynamit, kurva. Se dá už, keď máš klacky, už jde. Klacky, jo, no. Ale ten alkohol není k čemu použít. Molotov. Je? Molotov. To není jenom molotov, ale i ten klacek, tak si můžeš vylepšit o ten chlast a můžeš to házet, ono to hoří. To zapálí to a dává jo, ale... To je... A na hořlavý šípy se myslím taky používá, ne? Ne, vlastně ne. Jo, to jo, ale jakože teďka ho nemám na co použít, že... Si můžu udělat maximálně pár molotovů, abych to mohl polutovat, ten chlast. No, ty molotovy taky nejsou špatnýho chůvole. A počkej, já molotov nechci do ruky, dej mi zpátky kopy. Abych bral tu vylepšenou, takže...
3 kostičky na vylepšený kopí. Tak, co tu máme dál? A nebo 5. Jo, v těch bednách nic není. Bída, bída. Tak, jdu donést tělo. Jestli ho najdu. Tady někde byly 3 těla. Kolko ti chýba? Pane demone. Já nemám ani jednu kost. Já mám 2. Teď potřebuješ. Zdravíčko Hejky, nevím kdy bude vodko. Jo, tady co to je ta cesta, tamta? Asi o víkendu. Voda. Vodko. Papíre, vážně? Nevím. Já jsem slibil, že to zapnu, aspoň se podívám, co to je. Kurva, kam jsem to zalez, ty vole? Já nevím, já jdu směr Peggy, ale... Našel jsem zase ohniště, ale ne ty mrtvoly. What the hell? A co tady, jo? No tam seš. Já jsem šel špatnou stranu právě. Jo. Kde pak je tělo? Ruce tady, ruce tam. A prostě stejně s tím kulový vidím. Tak pojďte kostičky, já chci lepší oštěp. A skále. Ještě ne. Ale rychle, ten oheň taky není nekonečný vampír. Hele, já tady vidím kulový a nevidím ani ty mrtvoly, takže well. Kulový, neboj se. Well, nemůžu najít ani mrtvolu, jediný co vidím, tak vás podle... Ty vole, to tam bylo kostiček teda hodně, ty vole. Niku, vole. Ty dvě kosti, vole. Málo. Hlavně nemáme... Počkej, co tohle chci... Já mám maso u sebe. Měli bychom už vypadnout do toho. A potřebuju 3 kosti, ty vole. Tak to 3, no. Vole, kde je to? Kde jsou ty těla? Aha, nejde, tam. Až, ale... Kde na skale jsi viděl to tělo? Tady prostě nic není vidět. Ty, že ty jsi měl tolik těch kostí, ty vole, mě padly jenom 3. Já jsem dal 5 předtím, na začátku z toho prvého těla. Ty vole. Ty možná jsi byl daleko už od toho, ale víš, oni zmiznou. Nevím, nenašel jsem tam ani prd, tak si tam dám upis maso teda aspoň, no. Já mu jdu ukázat, kde to je, vole. A já jsem u ohně teďka. Blbě, bo. Já tě ho tam donesu. Jo. Já nevím proč, ale v těch jeskyních prostě vidím kulový normálně a... Ani zapalovač, ani ta hořící tyčka. Tak já tě nevidím, kde seš? Papálničko, tak to je ono. No však to, že bychom měli vypadnout, já nemám žádné... To nemáme nikdo jídlo. Já jo, ale... Ty šel na druhou stranu, on už tam tento, a ten bohne. Já se jdem podívat znova senčí. Já jsem u ohně, no. Ty jsi tu ohně vampíre? Mhm, ale dohořívá, já nemám co tam přihodit. Bo já nemám listy. Běžím. Já jo. Snad ještě jo. To nevadí, když dohoří, tak už znovu zapálíš. Už to hoří. Tak, asi sem. Nevím, jestli si budu muset zvednout brightness, abych v těch jeskyních prostě něco viděl. Ne! Ty vole, ale jsi skočil na něj, jo. Brightness ti nepomůže. To hodně tmavý, jo. Už. Co, už? To neslyšel? Ne. Tak to buď jedině rád. My jsme měli prvé jít pro ten... tu mapu kompozita, tak to... Potřebuje ještě někdo nějakou kost? To já nevím, kde jsem, sakra. 1, 2, 3... Kopy... Kolik to chce kopy? Kde to chce ještě 2 hadry, tak... Kombinovat.
Nice. 3 kosti, 2 hadry. Ty jsi dobře, Peggy. Aha, já to musím znova dát na ten batoh, kombinovat. Takhle. Jo. Sure. No, mě taky zloží zima, to vidím. Démone. No. Plavu za tebou nebo běžím po vodě? Počkej, ty jsi blbě, Peggy. Já vím, no. Dalo jakoby směrem k tý... Vím, vím. On nic tady nevidím, to je to, že bez piče, bez... Bez baterky. No, asi já jsem pod vodu momentálně se topím, nebo nevím, kde jsem. Cyko, kos, proč se topím? Jde tam vyskočit. Absolutně ne? Nevím, kam mám jít. On se furt topí. Ještě ta zima. Nahoru? Zkušám hore, to je prostě, on se udrží o skalu, hned je potopený znova. Nevím, na jakou stranu mám. Já nevím, jak se tam dostal, takže... Nevím, takže asi chcípnem a budem prdeli. Jej, tady, já jsem, vidíš oheň někde? Já nic nevidím, absolutně. Tady ke mně pojďte. Já jsem pod vodou, no už to vidím. Vidíš? To če... Oheň, nebo něco? Proč jsem pod vodou, pod vodou? Počkej, tady se leze nahoru, aha. Tady za mnou. Jo, jo, hned, já mu ukážu jenom cestu, ať se tam dostane. Pak abyste jenom věděli, že jo? Aha. Máte víc. Ale tady to bude, peklíčko trošku, jo, takže. To je pěkný. Zapaluju louči. To nevím, tam je, to se nedá prostě. Nevím, proč tam se jde, když víš, že tam to je na píču, vole. Ale tak doma ho vidět, jak on dokáže plávat až se zapalovačem, tam nebylo třeba se potápat. A vidíš, kde jsem? Moje... Vidíš to bílý? Jsem u vody. Já vidím bílé celou obrazovku, vidím bílé, to mrzne. Tak. No hurá, zapalil zapalovač, ten můj chuj. No, já jsem u vody. Teď jdeš ke mně pomaličku, no. pojď. To byl má zapalovač v ruce. Takže zahřej se o moji louči. Zhasla. A kurva. Hoši a kurva. Co tam máš? No. Tak třeba to vymyslet, že... Tak pojď. Předtím se o to dalo dostat, no. To uslyšíš, neboj se. Máš tam babátka? Ne. Dosíkáš. Neřík, Manky, ne. Neříkej, že virgin. Co? Neříkej, že virginity. Ne, maminku taky ne, neboj se. Tak chapadla. Ne. Je, ty to máš pekouna. Kaumena. Jako slyšel jsem tam něco krknout, nevím jestli to je von, to můžu být i ty malý šmejdi, jo, ale... Ale většinou takhle dělá von, vole. Tak to je blbý, jo. No, tohle je nejhorší jeskyně, no, s tou motorovkou de facto. Aha. Největší kundá, vole. Ono záleží teda, jak je poskládaná. Random, jako vždy. Vždycky musí být úplně stejná, vole. Aha. Počkej, tady někdy bylo to ohniště se zahřát. Uh-huh. Bylo, tu. Kádže... Jako voda by byla, že? Limonáda je, ale... Tyčinky nejsou, snickersky. Zbytá hračka, zuby. Okay, ty, tak, nesmím si tě nechat utýct, jinak jsou v žiti a... Už nenajdu cestu. Hledeš. Já? Ne. Jeskyni, v žádném případě. Já nemám šíp, já nemám listy na šípy, kurva. Peří, ne? No. Jo, vlastně peří kecám. Počkej, myslím, že můžeš použít i listy. Ne, peří. Co to je? Oh, loader. Nic tam není. Můžete? Tady, prolézt. Pojď, Peggy.
Jo, jídlo by to chcelo. Mhm, za chvíli jsme venku a bude. Budeme lovit. Tak, škoda, že Kaufman nejde sežrat. Najít v jeskyní krabici Snickersek, to by se hodilo. Je to vrešťadlo. Takže hry na spolu a... O, tady je i farba. Není, není, sakra. Jo, ale jich tu je. Tu jo. A je, je. A do prdele. Jsem to říkal, že tady je nějaká to. To je Oh. Apé, vole. Co je? Jsem tady mydlý, vole, Magoro. No však jo. To nemám. Ne, to nezabijeme. Nezabijeme. Aha. Neuklíkáme, kdybychom se posrali. Tak OK, no. Oho, já jsem se podrhl zdrhnout. Tak já jdu za démonem. Já jsem myslel, že to... Jsou tam rychle glanu, nebo jsou tam dole debilkové. Ota. Já, že to prostě... budeme muset za chvíli vojezt. Do té tělesky interesně. Já, že to tam upíšláme, tu velkou potvrdu. Ale navrhujem se hore najest najprv a tak. Ej, tam moc, vole. Hore najest. Ty vole, tak jsem stihl to lano. Už mi běželi dát smash. No, ono musíš běžet a drtit tečko, vole. Hore se najíme, sejneme to a půjdeme sem znovu. Jo. Nebo se musíme jít zachovat. Žaludek nula. Bude tady i katana, ne, myslím. A nebo ten kompas a mapa. Kompas a mapa jsou v tábore, v tom velikém. Jo, vlastně. Za ním, jakoby. Ne přímo v něm. Au. Tábor tady nějaký máme, takže... Dlouhý lano. Ale to je venk. Hello there. Hello there. Maso. Pojď, ještěrko. Ty se hodíš. No to je ten malinký. Houbičky. Tak. Nortik. A ty svině jedna. Tady žer, vole. Ale, jamka. Jamy. Tady tebe vemem. Rozděláte někdo oheň? Jep. Ale nemám listy. Ty chceš být kanibal? No. Můžeš. Jo, vím. Musíš pak víc pít, protože oni jsou nějak to. Tak, listy, jestli máte, boys. Nemám. Jo, se stačí pokácet, no vlastně nepokácet strom, z toho není listí, z toho je smůla. Ale tak můžu ho pokácet. Albo jdeme preč. Někde. Máme jen na kusy. Hlavně ne na mě, vole. Že bysme se někde utáborili. Albo tam. Tam na náčku. Ještě mi nepsal, tak nevím, on se asi, on je ještě v práci, že jo? Kytka. Jop, list sebráno, hele, houbička. Mě nezajímá ani ty koťata, mě zajímají jiný věci, jo. Listy. Tady je dost klacků výjimečně. A málo listí. Musíš keříky. Ošek. No jako za chvíli bude asi tma, abych to nezprával. 7 listů. Taky ne, no. Mám listy, dobrý. Tak. Můžu to podpálit. Ten achievement za to dohrát, aniž bys snědl jakýkoliv maso a žereš jenom ty bobule a bylinky a... To je píčovina hrozná. Tak dá se to zprávě, je to pohodně, ale tak je tu chceme potom ostat, tak maso to najdu. Asi tak, no.
No až teď, ty vole, to začalo z něj lítat, vole, to byla. Tak, ty, kolko, každý něco bavněte, já si dám lejtko pěkně. A nejen jedného, mám tu asi troch kamošů. No, já nemám stále život, já mám milimetr, chlapci, však mě zloží a potom mi pomoct. Kde jsi? Tu jsi. Za tebou demo, ne? Ta Peggy. To já nemůžem s milimetrem nic. Tak, chceš léky? Na. Ber. Ne, Domča je umyšlal. Na. Dej si. Už je to upečený? Jo. Nice. Tak mě urál. Je, mě tam upad. Co? Napapejte se, holky. Já jsem si tam chtěl vzít papáničko a padlo mi tam tělo, no. Tak budou kosti u toho. A jedna ručička mi stačí. Tak, tak. Ano, potom se chytnou bambíni a... Pacha, jdu kosti. Já bych zdrhám radši, jakože by začali noc a v tento tábor je chcípnem. Ale však uděláme rychlý rychlý přístřešek, savenem a bude, ne? No, ono to zase tak jednoduchý ochu není, jo. Tak můžeme si spravit něco také, co se nám nerozbije, například, kde se můžeme aj vyspat, tak je to něco. Ale tady další kosti. Ten už tam mydlí motorovkou, vole. Co káci stromy? No ten prístrešek, no. To jo, no, přichází noc. Žádná zvěř, tyjo. A, full dojezený obyčky, ňam. Tahle ne. Obyčky ty bych moc nežral teda. No stalo se, jsem si žral tu žlutou, ta je jedovatá, no. Typnul nám oheň, jo. Tak. Tři kosti sebrány, jenom. Tady. Asi můžeme savenout, no. Aha, tak já beru jedno tělo a jdu za tebou. Předpokládám, že tady si uděláme nějaký to hniště, ne? Pevný. Čak tohle zůstává, ne? To ano, tak to, ale to, to zůstává. Tady bych neustával já, lebo tady je tábor. To nevadí, ale víš, jak je to, že to může mít ohniště. A kdykoliv, cokoliv, dva kameny ne, chybí. Tady bejt. Saved. Tady jde o to, že nás tady zabijou za chvilku. Musíme jít, no. To jo, no. Ale však, když dáme... Spavnout, tak svině. Však dáme přespat. A to se zbudíme ráno, ne? Oni tady zůstanou. Aha. To nevím. To nevím, abych se skoro zdrhal. No. Asi pro tu mapu. Nemohli. Bož. Bez té mapy to je o ničem. Co tam slyším? No, kamoši. A dost. A je, Indián. Víš ty, Indiánko, duhá je. Cévili jste si to aspoň? Jo? Každopádně dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme. Já vám děkuji za zhlédnutí dnešního videa. Doufám, že jste se pobavili, hodnoťte, komentujte. Je to první úvodní díl, budeme v tom nadále pokračovat, máte se na co těšit a na viděnou u dalšího videa.